Je to o skupině astronautů na mezinárodní vesmírné stanici, která prozkoumává vesmír a Mars. Najdou novou formu života a to chvilkové nadšení z toho, že našli živou formu, se rázem promění v noční můru. Je to zvláštní a jistě něco, co nečekali. Náš film je o skupince astronautů, kteří prověřují, co by se mohlo praktickým způsobem jevit jako mimozemský život. Ne jako to, co vidíte ve velkých sci-fi filmech. Je tu opravdové napětí, protože čelí nepříznivé realitě. Ve vzduchu cítíte nepřetržité napětí z jejich objevu. To vás doprovází celým filmem, když se dozvídáme stále více o té věci, která se dostala na palubu Mezinárodní vesmírné stanice. Je docela zvědavý, co je ta věc zač, zvědavý, jak s ní komunikovat, fascinovaný její nevyspytatelností a úmysly. Pro mě to bylo strašidelné, bylo na tom ale i něco zajímavého. A podle mě budou nejspíš diváci, kteří se na film vydají, ohromeni a zároveň zděšeni. Stejně jako má postava. And I think there are probably a lot of audience members who will watch the movie and be fascinated, even if they are terrified, just like my character was. These creatures wiped out Mars millions of years ago. If we let it get to Earth, we'll risk all human life. Let's kill the thing. Chtěli jsme se na tento bod zaměřit a vdechnout mu život, skoro jako u Frankensteina. Podobně jsme mu vdechli život. Nakrmili jsme ho. A za proměnlivé teploty a všech těch vědeckých taškařin, které ani nedokážu vysvětlit, jsme ho resuscitovali. Je to malá buňka, ale přišli jsme na to, jak ji přimět k růstu a pozorovat ji. Je to vzrušující. Je to ta nejvíc vzrušující věc, která se nám mohla přihodit. Ale všichni na palubě lodi Mezinárodní vesmírné stanice se cítí jako nad propastí skutečných dějin. Budou první, kdo přinesou zprávu o existenci mimozemského života mimo Zemi. Je to vzrušující. Práce s Ryanem byla skutečně zábava a stal se mým dobrým přítelem. Víte, je skvělé pracovat s někým, o kom jste toho spoustu slyšeli a pokaždé jste o sebe sotva zavadili. A poté být dlouhou dobu v těsném a blízkém kontaktu a upevňovat přátelství. Doteď jsme přátelé. Bylo úžasné s ním pracovat, jelikož má spoustu silných stránek jako herec, které já nemám. Jednou z nich je například jeho smysl pro humor. Umí skvěle načasovat vtip. Jake je jedním z nejlepších herců své generace. Není to jen o práci, ale i sledování toho, co dělá. Nepoštěstí se mi každý den pracovat s lidmi, které považuji za blízké přátele. Bylo to o důvěře. Během natáčení jsem zkoušel věci jako máš nějaké nápady, tipy, pomůžeš mi s něčím. Je skvělé pracovat s Jakem. To survive. Good night, stars. We've lost all communication. Good night, air. We'll hit the atmosphere in 39 minutes. We won't survive re-entry. But it could. Good night, noises everywhere. Život.